Přátelé, teď musím opravit několik předešlých hlášení. Za prvé, jen co jsme řekli, že přestalo pršet, tak začalo zrovna. Ale mezi tím už zase přestalo, takže ono takové změné život. A za druhé, teda ještě velice důležité upozornění, řekli jsme, že tady zdarma pivo a zdarma utopenci. Ovšem přišel sem jeden vyšší ministerský úředník z ministerstva financí a chce po nás darovací daň. Takže prosím vás, aspoň symbolicky, kdybyste tady každý 50 dníček. Je to ještě vůbec platná? Není. Právě proto bychom ji tady mohli. Aha, dobře, že bychom ty neplatné mince mohli tady sbírat a že bychom tím pak zavalili. Z toho ministerský předseda potom bude úplně kaufa a nebude vědět, která je vlastně. Úplně auf, ano. Dobře, takže prosím vás, jako opravdu to není zadarmo. Aspoň kdybyste tu nejdrobnější minci, kterou najdete tady, utrousili pod stůl nejlépe. My to pak smeteme, předáme na patřičné ministerstvo. Tak, pojďme k muzice. Ahoj, tady Karel, zdravím všechny býťáky. A jsem tu si písničku bych chtěl věnovat hlavně své přítelkyni, která musela na noční šichtu, na jimku a tím zda se zvanou průběhne. A bude to skladba skupiny Black Sabbath s Diem a jede se to Too Late. Jedem.